Když se dívám na ostatní země, ať je to Finsko, Dánsko, Estonsko, které jsou v tom porovnání evropském na špici, tak prostě tam to funguje jinak. Tam digitalizaci neřídí politici dle svých vrtochů pouze na těch daných ministerstvech, ale mají tu agenturu, která zastřešuje tu digitalizaci. To je DIA, kterou se nám podařilo přes konec roku vlastně schválit. 1.4. Ona už vznikla, 1.4. má převzít jistou agendu, tak já doufám a budeme o tom informovat, že třeba přejímání té agendy datových schránek, které teď jsou pod ministerstvem vnitra, ale i třeba checkpointu, bude co nejméně problémové a pak by postupně měla nabývat ta agenda už řekněme e-dokladovky, lepší registry, formuláře, které budou předvyplněné. U té kritiky opozice to je docela úsměvný, protože ta agentura měla vzniknout už za předchozí vlády Andreje Babiše a i v jejich programovém prohlášení bylo, že má vzniknout silná centrální autorita, která bude mít digitalizaci jako hlavní úkol. A teď to prostě dotahujeme do toho přerodu, kdy ta digitální informační agentura bude řešit právě ty centrální služby, ale bude pomáhat, a to je nejdůležitější, já to znám z Ministerstva pro místní rozvoj, těm rezortům třeba dobře vypsat tu zakázku, zkontrolovat, že se neupíšete jednomu dodavateli nevypověditelnou smlouvou. To se tady dělo a proto my stále vlastně platíme peníze za starý software a nedokážeme to změnit.